Tak já vás zdravím, chlapi. Vítejte u dnešního videa. V dnešním videu si povíme největší chyby při seznamování. Takže nikam neodcházejte, vydržte do konce. Na mě nezbývá než říct, jdeme na to. Takže než začneme, tak já vás poprosím, dejte like, sdílejte tohle video, podělte se se mnou v komentářích, jaký na to máte názor vy ohledně tohoto videa a můžeme se vrhnout na to. První chyba, která sem patří, je ta, že se bojíme jít oslovit. Řešíme to, máme strach, máme desítky výmluv, proč to neudělat. Může to být, že nás slečna odmítne a dostane zabrat naše ego, že se ztrapníme, že nás bude poslouchat okolí, že nás ta holka seřve a další výmluvy. Pánové, vykašlete se na ty výmluvy a prostě jděte. Za druhý, vybíráme si nevhodná místa na oslovení. Vidíme slečnu, která spěchá, fakt žene, úplně spěchá a my přesto jdeme oslovit. V tomhletom případě je velice malá šance na úspěch. Dále si vybíráme, třeba když slečna jde přes přechod, nebo když někde vychází z nějaké budovy, nebo přechází silnici. A tyhle ty místa opravdu nejsou vhodná na oslovení, protože málo kdy se slečna zastaví, protože se to tam nehodí, je tam nějaké riziko, ať už je to silnice, nebo že překážíme okolí a tak dále a tak dále. To bylo za druhý. Za třetí. Když jdeme oslovit, řešíme výsledek, jak by to asi mělo dopadnout, jak chceme, aby to dopadlo. Pánové, vykašlete se na to. Neřešte výsledek a jděte se zkrátka seznámit, jděte si popovídat, jděte slečnu poznat jako osobnost a uvidíte, že to bude daleko snazší. Za čtvrtý, mluvíme jako stroj, máme naučené fráze, přijdeme a něco vychrlíme. A v ten moment to slečna pozná, že máme něco naučeného, že to děláme pravidelně. Vykašlete se na to, zkuste být jenom v přítomnosti, vnímat tu ženu, pozorovat jí a uvidíte, že vám to půjde daleko snáš, protože ženy jsou daleko vnímavější než my muži. A kolikrát, když to poznáme i my muži, že někdo osloví ženu a vidíte, že to je takové strojené, tak v ten moment mi věřte, že ta žena to vidí 10x tolik. Za páté, nevytváříme spojení mezi vámi a ženou, tedy mezi mužem a ženou, protože jdeme, něco řekneme, chceme číslo. Ale proč by vám ta žena měla dávat číslo nebo s vámi jít na rande, když tam nevzniklo žádné spojení, žádné souznění, není tam nic, prostě co by vás spojovalo. Takže je důležité nejdřív vytvořit takovou atmosféru, která vás bude spojovat, společné zájmy, společné koníčky, nějaká společná energie, nějaké společné vnímání muže a ženy. Protože v ten moment má slečna důvod vám dát telefonní číslo a jít třeba s vámi na rande. To bylo za pátý. No a za šestý, jako za poslední. Neznáme své hodnoty a chceme se za každou slečně zalíbit. V tenhle ten moment je to také špatně, protože ta slečna opět z vás vycítí, že jste z ní hotový, že se vám strašně líbí, že se jí chcete zalíbit. Vykašlete se na to. Zkrátka jděte a jděte si popovídat. Je to žena, vy jste muž. Takže pánové, já doufám, že to je jasný. Takže ještě jednou, pokud se vám video líbilo, dejte like, sdílejte to video, podělte se v komentářích. No a nezapomeňte se registrovat na webinář, kde si na tohle téma budeme povídat, jak jednou provždy nepadat do role kamaráda. A zároveň nás čeká host, kdy tam bude žena, která bude říkat svůj pohled z toho ženského pohledu. Takže odkaz vám nechávám tady ve videu a dole pod videem. Takže pánové, já se těším na webináři, mějte se krásně, no a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus!